poděkovat našemu panovi farářovi za ty roky, co tady odsloužil. A taky mu děkujeme za dnešní azyl, který nám poskytl přichystání té scénky a že zítra, až se probereme z toho koma, tak to jdeme uklidit. Za druhý s náma hraje aj Američan, Aaron Silva. Z Kalifornie, z Concordu a myslím, že ho budeme angažovat teď každý rok. A za třetí musím s hlubokým zármutkem srdci oznámit, že tento rok šli někteří kluci naposledy, tak bych jim chtěl jako za celou kasu poděkovat, co pro nás udělali a pro všechny hodářů. Takže konkrétně, co jste vám hráli, tak to byl Jirka Pastorek. Jirka Radocha. Lukáš Kmenta a Marek Ščelí. Žení. Ještě jednou děkujeme.